Dobrý večer, já jsem Jakub Johánek a tohle je Pražení. Dnes si po 10. budeme povídat o létání, parašutismu, o letecké akrobaci a taky třeba o kluzácích. Naším hostem bude Vlastimil Dvořák, prezident Aeroklubu České republiky, který mimo jiné už více než 20 let organizuje leteckou show v Roudnici nad Labem. Dozvíte se, kde si koupit letadlo, kde se naučit lítat, jak funguje vzdušný prostor, anebo jestli jsme vlastně velmoc ve sportovním lítání. Sledujete čtvrteční Pražení. Já bych chtěl ve studiu přivítat Vlastimila Dvořáka, což je prezident Aeroklubu České republiky. Dobrý večer. Dobrý večer. Mimo to, že to je ale také samozřejmě prezident Aeroklubu České republiky, tak je to také letec, nemýlím se. No létám už 40 let. 40 let lítáte. Ještě tady mám takovou jednu věc. Nečekal jsem, že na prezidenta Aeroklubu České republiky bude na internetu takzvaně tolik hejtů, protože to jsem snad nikdy v životě neviděl. Vy jste měli 14. ledna nějakou konferenci Aeroklubu České republiky a do té doby proběhlo spoustu nějakých takových kauz. Vy jste o tom mluvil, že jsou tak trošku vykonstruované a že to snad dělá jeden člověk, ale samozřejmě bylo mrhání dotacema, pak, že z nějakých peněz šlo něco někam. To asi úplně není důležitý, ale vy prostě máte nějakýho člověka, který vás celý život v té vaší funkci stíhá, je to tak? Já bych to nespojoval s mým jménem, ono to v podstatě, já to zdědil. Jo, tak každý, kdo přijde po mně a byl přede mnou, tak v podstatě to zdědí z funkcí. Je jeden skutečně magor, jinak ho nemůžu nazvat. Který, je to taky letec? Je to taky letec, který utekl před 15 lety před trestem a v podstatě žije někde jinde. Teď už víme, že je teda v Anglii, protože už je promlčel ten jeho stíhání. A de facto on si vyřeзе z účty s dekým tady v republice, ale všechny ty věci, které píše, jsou opravdu snůžky všech lží, nepravd těchto věcí. Přestože tam dáme na stránky, kde jsme zveřejnili, že já jsem ani v té době nemohl být v parlamentu, když jsem byl o 1000 km dál v Bělehradě na konferenci, kde jsme pověsili fotky, včetně ID karty, prezentace. On se neomluvil, jede dál a popisuje. Jak se jmenuje? Že jmenuje se pan Mácha. Pan Mácha. A ten vám teda hází celoživotně? No, bohužel je problém v tom, že on ty dopisy takhle píše všem v podstatě poslancům, senátorům, všem politikům, na všechny adresy klubu. A my už jsme v podstatě přijali usnesení na konferenci, že mu napíšeme, že v podstatě celá republika letecká stojí v podstatě za tímto vedením Aeroklubu, aby zanechal této nekalé činnosti. V podstatě každému poslanci, kterému napsal, tak ten ho jaksi poslal do patřičných mezí, když zjistil, co to je za člověka. On vystupuje pod několika jmény. Já jsem to právě našel pod několika jmény. Redakce zjistila, ne, je to jedna osoba. Pan Mácha. Pan Mácha. Takže ho pozdravujeme, pokud se dívá. Hezký večer. A mě ještě zajímá jedna věc. Byl jste někdy obětí laserového útoku? Nebyl jsem nikdy obětí laserového útoku, ale myslím si, že ti, kteří to provádějí, tak si vůbec neuvědomují, co v podstatě dělají. Jo. Ale říkám, je to stejné, jako kdyby položili traverzu na koleje. Jsou to blázni. Jak to vlastně funguje? No funguje to jako... Nedělá to všechno vlastně pan Mácha? Ne, to jsou zase jiný cvoci, že jo, takový neznámý, ale zaplať pánbůh vyšel zákon na to, že na to se dala horní sazba, co vůbec jde dát za tresty, protože ten člověk je to veřejné ohrožení, že jo.